Radek Štěpánek po operaci a zdravotních problémech už opět trénuje. Český tenista chce stihnout dubnový zápas čtvrtfinále Davisova poháru v Kazachstánu. Náš štáb ho dnes zastihl na kurtu v Praze. Radek Štěpánek podstoupil na konci ledna operaci vyhřezlé ploténky. Poté měl velké problémy, když přestal cítit dva prsty na pravé ruce. Nyní se mu cit pomalu vrací. Je to lepší, protože můžu na kurtu strávit už zase díl času. Jsem tady 45 minut za den, takže samozřejmě každá minuta, kterou můžu na kurtu strávit navíc, tak je pro mě obrovská radost. Mám velkou chuť do toho. Ještě ta ruka není pořád 100%, ale už nějakým způsobem trénovat můžu. Český tenista trénuje 6x týdně a chce stihnout čtvrtfinále Davis Cupu proti Kazachstánu. Já v to pevně věřím a doufám v to, samozřejmě tělu neporučím, dělám pro to maximum a maximum dělat budu, takže je to můj cíl být ready v Kazachstánu.